třeba. Zase vyvoláváme hádky, zase vyvoláváme zbytečné hádky. Já mám modrou čárčku. Ano, ano, to já chci. Abyste se hádali všichni. Jako dřív jsem měl tak 300k, no. Já nemám ani 200 a pak sajde. Umadnem na trošku Violeta. Počkej, čekej. Tady. Pojď. To co s Marko? Máš tam chytry, jo? Máš tam chytry, jo? Bacha za tebou, za tebou. Já vím retro, pojď. Lidu. Pa, to dostala. Já jsem to 27, a měl jsem 150, no ještě když jsem chodil. Tady třetí, 150. Měl jsem 300, když to byla ona. A jedno. Ty p***e, to myslíš solidně, p***e. Halo, že jsem tady zapodil. Já tam dochytil, zapíte mi ho. Já potřebuji do p***e normální pumpu, p***e, abyste mi pumpu někdo. Tady je zelená. Retro má spas? Ne, má zelená, na druhou pumpu. Tady. Tady někde, buďme si ho vzal. Ona, mrtvá. Máš tady modrou pumpu. Zase další. Mrtvá. Ty vole retro. Má spas. Čo, kolik jeho mě lidí, kámo. Tyhle, kde mi je to? Je to staro zase. Máš tady modrou pumpu, vy, ale tak. Nepomal jsem mu malým hajzlovi. Mě je potře, ano. No tak žij, vole. Jo, rád bych. A! Ne! Kámo, co mi dál, dido? Ještě jednou, lásko. Kde seš, vole? Dále, zvedněte mě. Potom. Já fajtím dvě tre, já prostě, dido. Vyhal to ne u mě. No. Ty vole, jaký teammate hodnej jsem? No. Stříkej. Dobrý, zabal jsem tady tři dívky nahoře. Dobrý den, prosím, normální loot. Dostal, vaj. Ještě jeden, buďte za tebou! Na hit. Bravo, nice! Tak ono, p***o. Budem zom. Retor říkal si, že tam je jeden, a tam přijde a tam stojí dva. Čau, Freze. A co jako, mě to prdele. Klas. Ach jo, to je krásný. Horen zon. Ježiš, ty seš fany, co ty budu v prvom. Hej! Klidu. Ah! Max damage! Já jsem dead. Dělejte, prosím, já jsem vás taky zachránil, vy k***a s***a. Kde seš, vole, retro? Úplně dole, mě tam k***a. Kdo to děláš, ten p***a? Ježiš. Pojď, jednu kartu. Zasra. Veď mě rozkout, easy. Ten nádherný. Máš... Letím. Jdu zvedat starýho z***a. Yes. Kamo, dobrý. Resuj. Resuj, Busta, resuj. Můžeš, přijedu. Resuj. Já už resuju. Ty k***a. Resuj. Tak už resuj, tady ještě jeden. Na a resuj. Halo, resuj. Já jsem má fanouška. Buzben tady teď dal tak to hezky nereprezentuje teda pak. Buzben dál, můžeš resovat. Jak asi? No nevím. nemůžu, resuj. Nemůžu! Vyhle, ty bys mu pomoct, on potřebuje pomoct. Já vím, už můžeš, vyhle, ty umí. Dobrý, easy, vyhle to zabil. Můžeš resovat. Tak to už vyhrajem, ne asi. Můžeš resovat, vyhle to běž mě resnou. To teď můžu. Vyjo, resni mě. A jo. Prosím. A už se resuje. Ty krásný. A je tady týpek vlevo, Buzmanda. To, co jsem mu zrobil. U mě. Why do we get to listen? Vás. Moin. Oj. Poslední tři.
Ale být vám jdu dolů. Retro klasik tohle. Oni jsou dole. Ty. Crack. Jako já mám renegateku, takže hádám, že já se killcheck, boys.